Čau. Čau. Já jsem Terka. Já jsem Mirka. A společně vás zveme na příměstský tábor dobrodružství na Velké Moravě. V Archeoskanzenu Modrá. Tábor je pro všechny děti od 7 do 12 let a koná se 8. až 12. července 2024. Na táboře se vrátíme do období Velké Moravy do 9. století a na vlastní kůži se přesvědčíme, jak tehdy lidé žili, co jedli, jak se oblékali nebo kde bydleli. Nemusíte se bát, že byste si nepřišli na své. Máme pro vás připravenou spoustu druhů aktivit, ať už pohybové aktivity, rukodělné, budeme chodit na procházky, nebo se dokonce i něco upečeme. Společnost nám bude dělat spoustu zvířat. Ale při to nebudou. Těšíme se na vás o prázdninách.